La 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 la. Dobrý den, po úvodní znělce vás vítám v podcastu Euforie a dnešními hosty jsou místopředseda hnutí STAN Jan Farský. Dobrý den. A paní profesorka Danuše Nerudová. Dobrý den, díky za pozvání. Dobrý den. Tak jak vidím, tak máte co nabídnout nejen co se týče vašich kvalit jako politiků, ale taky samozřejmě jako zpěváků. Takže můžeme očekávat, že to bude pokračovat nějak, že co se týče STANu, tak postupem času ještě třeba přibude nějaká aktivita v rámci hudební tvorby. No je to možné, já si myslím, že nic nebrání tomu, abychom třeba založili nějaký sbor. Mhm. No, ty hraješ na klavír, ale já umím jen toho Babi Daňka, tak já na tu kytaru ještě se budu muset trošku zdokonalit. To je v pohodě, tak nedal. Jak říkal Bob Dylan, tři akordy stačí, že? No, to je tak můj limit, takže jsem rád, že i Bob Dylan mi fandí. Každopádně my jsme tady dnes, protože vy oba dva kandidujete do Evropského parlamentu. Volby budou 7. a 8. června, tak vy na to myslete. A my jsme tady proto, aby jsme vysvětlili, proč jsou důležité a proč vlastně to, že jsme v Evropské unii, je pro nás důležité pro všechny. A letos to je 20 let, co jsme v Evropské unii. A to je vlastně jako doba, kdy člověk už tak pomalu dospívá. Ono se říká, že snad mozek, ne teda ten můj, ale obecně u normálních lidí vlastně kolem 21. roku je kompletně vyvinutý. Takže už nejsme jako žádní puberťáci, co se týče Evropské unie. Mm-hmm. A první otázku, kterou jsem vám chtěla položit, tak 20 let. To znamená, že je tady celá generace voličů, kteří nezažili život v České republice mimo Evropskou unii. Tak možná bych se vás na začátek zeptala, jaká by podle vás byla Česká republika a situace tady, kdybychom v Evropské unii nebyli, jaké by byly ty rozdíly? Ale my si myslím, že bychom neměli určitě tak vysokou životní úroveň, jakou máme, protože když jsme malou zemí, která je otevřená a založená a její ekonomika je založená na exportu, tak by to bylo pro naši ekonomiku a naše podnikatele docela těžký a hlavně mladí lidi by nemohli cestovat po celé Evropě bez omezení a tak jednoduše, jak cestují dneska. Neexistoval by třeba program Erasmus. A bylo by těžký vycestovat na střední škole nebo na univerzitě a konec konců Británie si to zažila po vystoupení z Evropské unie, jaký to je nebýt součástí Erasmu. A já si myslím, že složitější by bylo i prostě jenom odjet takzvaně k moři na dovolenou, je to tak? To je to, že byli bychom menší. Prostě my díky Evropské unii máme ten prostor, do kterého se můžeme rozběhnout až po Portugalsko na jednu stranu, na druhou stranu Rumunsko, Bulharsko, Chorvatsko. Na sever můžeme vyjet a prostě neblokují nás tam ty hranice, to, že někde musíte se ponižovat a doprošovat, že můžete jako odjet. A před 40 lety ještě jako slibovat, že se vrátíte, to přeci je jako obrovský posun. A já teď se, to je to hodnotový. A to, že by, podle mě bychom byli taky daleko víc takový jako rozkolísaný, takový jako nejistý, taky bychom odřešili to, jestli teda vlastně jako spíš s tím Ruskem nebo s tím Západem a že vlastně jako bychom byli tak jako napůl. Myslím, že díky tomu, že v té Evropě jsme, tak jsme dostali obrovskou hodnotu toho sdílení a té spolupráce, která, ta spolupráce prostě generuje tu sílu a generuje to bezpečí a bez toho bychom byli jak, jako taková jako rozinka na dortu pro ty velmoci typu jako Číny, Ruska, pro který by se sáhli. Protože a to sebevědomí by bylo daleko nižší. Jako jsme v rámci Evropské unie jsme relativně velký stát, silný stát, mnohdy jako nenaplňujeme tu velikost, co máme, protože se schazujeme už než tam vyrazíme. Ale je to věc, kterou bychom byli, kdybychom se ale neporovnávali jako té spolupráci Evropě, ale v rámci Evropy, ale řešili jsme to v rámci světa. Tak v rámci světa jsme prostě velikostí a silou větší čínský město. A oni by se k nám takhle chovali. Takže tím, že jsme v Evropě, tak máme úplně jiné postavení, než když bychom byli samostatní. Takže to je jedna věc. A druhá, já teď se na to dívám úplně z toho základu, když jsem starostoval 8 let, jsem lech, tak kdybych si představil, kdybychom nebyli v Evropské unii, tak nemáme opravený náměstí, odkanalizovanou půlku města, nejsou postaveny nové vodovody, nemáme novou knihovnu, nový kino, neměli bychom opravené školy, neměli bychom jako tisíc dalších věcí, které
když bych takhle jako mávnul kouzelným, ale negativně kouzelným proutkem a odmazal to, co máme díky Evropské unii, tak je to zpátky ta komunistická šeť a tohle je jako skok, který kdo nechce vidět, nikdy neuvidí, ale kdo jen trošku má otevřený oči, tak musí vidět, že Česká republika za těch 30 let a nejvíc za těch posledních 20 let prostě se vylepšila jako nikdy v historii. Ale ještě jenom řeknu, ta otázka je strašně důležitá, protože my si moc jakoby neuvědomujeme, protože my jsme generace, která si pamatuje, jaký to bylo předtím a jaký to bylo za žít za železnou oponou. A třeba jako generace mých dětí, které se vlastně narodili už do toho být jakoby v Evropské unii, tak oni strašně často tady toto berou jako samozřejmost. A vůbec si neuvědomují, jak jsme si to členství museli odpracovat. Jak se 77% lidí v této zemi jako těšilo na to, že vstoupíme do Evropské unie. Jak jsme se na to hrozně těšili, jak jsme tam jako chtěli. A oni nás nechtěli a říkali, musíte splnit podmínky. A ještě toto musíte udělat, ještě toto musíte udělat. A my jsme si říkali, ježiš, ať už to všechno uděláme. A byli jsme ochotní jakoby vlastně si utahovat tenkrát takzvaně ty opasky, aby jsme udělali všechny ty reformy, které jsme potřebovali, aby jsme do té Evropské unie vstoupili. Tak já si myslím, že třeba jako naše generace si toho tak o trošku víc váží, protože si jako vzpomínáme na to, jako jak jsme stáli fronty na banány, jak nebyly, jak já jsem dostala svoje první levisky, že jo, jak když někdo něco chtěl, že jo, tak bylo všechno strašně těžký, jako jak jsme stáli na hranicích, jak nějací občané druhé. Dražší, samozřejmě. Daleko ten, dražší, ten rozdíl jo? Byl tak markantní, že to no, ale na hranicích, že jo, a jako občani druhý kategorie, který stáli jako ve frontě, a já teda musím říct, že jako vždycky, když se jako z třetích zemí jako vracím do domů, do Evropské unie a prostě vidím na té celní a pasové kontrole tu vlajku a teď vidím, že prostě tam vlevo stojí fronta až strašně daleko a teď my můžeme prostě volně procházet a nikdo nás tam nešacuje a vracíme se vlastně jakoby domů. Nejvíc to vždycky zažívám, když se třeba člověk vrací jakoby z Ameriky, to je přesně. Že to dotknutí se jakoby té Evropy a to vstoupení jako do Evropy člověk zažívá na tom velkém letišti, už třeba v tom Frankfurtu a říká si, už jsem doma. Jako, ano. Jo, už jsem prostě doma, už jsem tady jakoby. A taky krásně je, že díky tomu, že tam jsme, tak můžeme tady takhle si svobodně říkat, je, když se vracím z Ameriky, úplně tu privilegium je naprosto. A jsme zakotvený, pro mě to je úplně obrovský a vlastně skoro zázrak, že se podařilo před 25 lety vstoupit do NATO, před 20 lety do Evropské unie. Já jsem vděčný těm politikům, kteří to jako razili, prosadili. Primárně Václav Havel, ale on i Václav Klaus podepisoval všechny ty dohody. Díky mu za to. Prostě jenom se asi spletli, jak teďka. On asi úplně si a ještě bych zmínila Madeleine Albrightovou. Bez její pomoci bychom nikdy do NATO jako byli fakt lidi, kteří nám obrovsky pomáhali. A dneska to bereme jako samozřejmost. Ale já jsem měla takový trošku jako deja vu v tom roce 2020, kdy byl jako covid, že jo, jak se zavřely ty hranice v roce 2021, kdy fakt jako člověk, který byl zvyklý cestovat a různě jezdit, tak najednou jako seděl doma. A já si pamatuju ten pocit, když po roce jsme jako jeli do Rakouska na těch hranicích. Já jsem měla vlastně úplně stejný pocit, jak v tom roce 89, kdy jsme v tom předspaném vlaku z Brna jeli do Vídně, protože tenkrát se vypravovali vlaky zadarmo. A já jsem si říkala, pane bože, doufám, že to zase nezavřou, že jako budeme moc svobodně cestovat. A myslím si, že třeba tenkrát moje děti si to jako uvědomovali taky. A je potřeba, já myslím, že o tom musíme mluvit, že naše generace a ta generace starší musí mluvit o tom, jak jsme se všichni těšili na to, že vstoupíme do Evropské unie, jak jsme záviděli státům, jako je Rakousko nebo Německo, že už v té Evropské unii byli, že bychom na to měli myslet, když občas máme pocit, že třeba Evropská unie jako nedělá něco dobře, protože to vlastně neděláme dobře my. Jasně, ono hlavně nejde, aby někdo dělal něco dobře non-stop, to všechno je to proces nějaký. Další věci, proč jsem se na to taky zeptala, tak je strašně důležitý, aby si, kdokoliv nás teďka poslouchá, aby si uvědomil, že se to dotýká, jak jste říkal, o starostování v Semilech, že se to dotýká našich každodenních životů, věcí absolutně základních, které si právě často my myslíme, že jsou naprostá samozřejmost, nejsou a nebyly by, bylo by daleko těžší se k tomu nějakému základnímu úplně komfortu dostat, kdybychom v té Evropské unii nebyli, proto taky asi se to tady jmenuje euforie. Já musím říct, ta sounáležitost, já si neodpustím, jako to bylo hrozně silný. Covid právě, to mě na to přivedlo. Když se otevřely na chvíli hranice, my jsme vyrazili s dětma do Ojbinu, což je kousek nádherný město, kousek za hranicema v Německu. A my jsme tam potkali na procházce Němku a ona se s náma zastavila a začala říkat, to je tak skvělý, že jste zpátky, že zase jako slyšíme jiný jazyk, že jako zase se to prolíná. Ale jasně, tak sdílení a objevování, to je prostě krásný. No dobře, a teď já jsem to už tak jako naťukla,
Tak teď myslím, že jsme celkem euforicky mluvili o našem členství v Evropské unii. Takže jo, tak dokážeš to nějak shrnout vlastně, proč se tenhle podcast jmenuje Euforie. Jakože představte si EU jako kapslokem a forie jakože menším. Tak jenom jakože chápete. Euforie, EU, Evropská unie. Já jenom vysvětlu, kdyby náhodou někdo nepochopil. A neuděláte chybu, protože by taky mohlo být furie. Furie? Ne, to bych tady musela být sama. No, první zkuste si najít jiný slova, který začínají na EU. No. Tak, eunuch. Eufemismus. Eutanázie. Eutanázie. Mimochodem, to je další téma, ale tomu se budeme věnovat jindy a až později. Takže ono nám vlastně zbylo, ta euforie. No. A víte, jak by to nazvali Němci? Ne. Euforie. Euforie. Vítejte. Willkommen Sie. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. In der, da, dies, das, podcast. Weiß nicht. A teď je na čase si teda nějak hezky definovat, proč se tenhle podcast jmenuje Euforie. No, protože bychom se měli vrátit ke kořenům a měli bychom si vzpomenout skutečně na tu euforii, kterou jsme měli. A já si to pamatuju. A když byly volby a těch 77% lidí v tom referendu hlasovalo, jak jsme fakt se cítili euforicky, protože hrozně jsme si přáli do té Evropské unie vstoupit. No a protože člověk zapomíná, že jo, strašně zapomíná, tak už teď si spíš pamatujeme takové ty věci, které se objevují v těch titulkách, v novinách, a to jsou samozřejmě v dnešní době vždycky věci většinou negativní, nikoli pozitivní. Tak proto euforie, protože si to musíme připomínat a musíme mít na paměti, že Evropská unie bude taková, jakou my si ji uděláme. A když nám se něco nelíbí, tak se musíme ozvat a hlavně musíme být schopni říct, jak jinak by to mělo být. Nemůžeme vystupovat tak, že řekneme, nám se to nelíbí, ale my musíme říct, a my bychom to chtěli tak. A to je to, co my s Honzou říkáme, že je vlastně potřeba vnést nějakou takovou jakoby racionalitu do toho vztahu s tou Evropskou unií, že to nemůže být jako v režimu 0-1, jo? V režimu jasně. Miluju Evropskou unii, je naprosto skvělá, a v režimu nemám rád Evropskou unii, je to úplně na nic. Že musíme být v režimu, kdy říkáme, Evropská unie je velmi důležitá pro nás, je skvělý, že můžeme být členy, ale uvědomujeme si, že má svoje chyby, nebudeme to lakovat na růžovo a budeme říkat, tohle je racionální řešení, který my nabízíme a za který se budeme být v Evropském parlamentu. A na co jste se to ptala? Že to vypadá, kdybych tě teďka úplně unudila až k smrti. Ne, to spíš vypadá, že jste řekla všechno, co bylo potřeba. Ne, ale tak Honzovi taky určitě jako máte nějaký svůj důvod k tomu, proč je skvělý, že se tenhle podcast jmenuje Euforie, věnující se našemu členství v Evropské unii. Tak já v tom cítím, že trochu vyvažujem, protože těch 20 let euroskepticismu a kdy tady jako ten jako Klaus nám prosazoval to, že co jde z Evropy je špatně, do Evropy se chodí bojovat, zpravidla prohrávat, z Evropy chodí akorát zohromady zbytečných předpisů a problémy, tak myslím, že to je potřeba trochu vyvážit. A těch, kteří budou s Evropskou unii bojovat, tady bude furt dost, těch, kteří budou jako ty chytří, který, no jo, to zase Brusel něco vymysleli, ale my to víme líp. A co, proč se to tam nezměnil, proč se tam něco neudělali, tak začnou jako kroužit očima, že vlastně jako úplně se přiznávají k tomu, že neudělali, co mají udělat a co měli udělat a za co tam jsou taky placený. A to si myslím, že to je právě jako ta změna, že my tam prostě říkáme, není to všechno stoprocentní, je to náš projekt, jsme jeho součástí, vyrážíme tam jako zamakat, odvíst co nejvíc jako slušný práce, proto aby jsme tam zájmy České republiky a jejich občanů dokázali obhájit a prosadit. Aby až přijde z Evropské unie nějaký předpis, nějaký nápad, aby jsme nereagovali způsobem, co to tam na nás zase vymysleli. Ale prostě řekli, jo, 5 let jsme na tom dělali, zájmy jsou takovýhle a dosáhli jsme maxima pro Českou republiku, co dokážeme. A to je jako změna toho, jak to postavit. Takže pro mě ta euforie je možná až jako samostatně by byla jako vysoko, ale ve chvíli to vkládám do českého prostředí a tady mám ty 20 let fungující euroskeptiky, který tu Evropu jako fakt furt jenom používá jako výmluvu pro svý vlastní selhání, tak proti němu posadit tu euforii znamená, že to dostanu do nějakého jako toho standardu, který myslím, že by tam měl být. Do nějaké rozumné rovnováhy. To je to slovo. Já stejně mám ale tu svoji teorii na ten přílišný euroskepticismus a myslím si, že vlastně byl vyvolaný záměrně, a to proto,
že na rozdíl od vlády, která tady byla, tak slovenská vláda byla schopna přijmout euro. Mm-hmm. A že naše vláda v té době měla prostě strašný strach, že začneme dávat za vinu, že my jsme to euro nebyli schopni přijmout, tak si vymysleli tady ten boj s tou Evropskou unií, že ta Evropská unie je vlastně špatná, aby jako vlastně tak trošku jako zahladili tu svoji neschopnost být tak odvážný a to euro přijmout. To je moje teorie, proč se tady rozbujel ten euroskepticismus jako podporovaný prostě Václavem Klausem a lidma kolem něj, protože on nebyl ten první, který by to euro zavedl. Já si fakt myslím, že to tak bylo. Já bych byl ještě přísnější. Já myslím, že euroskepticismus ve skutečnosti maskuje neschopnost. To říkám, neschopnost přijmout přesně. euro. A nejenom přijmout euro, ale i prosadit zájmy České republiky v Bruselu. A ve chvíli, kdy to, ty lidi, aby měli výmluvu, že to tak nejde, tak řekli to špatný Brusel. My s ním nemáme vlastně nic společného. On si něco vymyslel. Je to diktát nevolených lidí. Všechno jsou to nesmysly. Je to jenom maskování vlastní neschopnosti jako ustát svoji roli v Evropské unii. A i za mě to je jako hlavní důvod, proč vůbec do těch evropských voleb jít. Protože tenhle hlas, který je úplně standardem v Evropě, tak tady chyběl. Tady to prostě urvali euroskeptici. A je to špatně. Pro mě jako pro občana je na tom naprosto fascinující, že tím představitelé největších euroskeptických stran, tak jak oni to hlásají, tak třeba v tom Evropském parlamentu sedí a vesele si nechají platit těmi eury. No já myslím, že tohle je jako zářnej teďka příklad, kterýho jste se dotkla, protože takový to heslo rozložíme to zevnitř. Já vlastně jako nevím, jestli si to, že si to ten daňovej poplatník jakoby nechá líbit, protože no, nebudu jmenovat, ale jeden bývalý europoslanec myslíš jako, Macha? Který prostě jezdil do měl jezdit do Evropského parlamentu, byl zvolený, nikam nejezdil, seděl doma a říkal, že pobírá, že už, že šetří peníze daňových poplatníků jako na tu cestu, ale celou dobu tam pobíral ten plat. A zaměstnal všechny, který jenom zahlí z rychlíku. Přesně tak, jo. Takže to je úplně neuvěřitelné, že mu to ti voliči jako spolkli i s navijákem, že si tohle vlastně nechali líbit, protože přece jenom pořád jsou to naše peníze a upřímně, jako místo něho tam mohl být člověk, který tam jako jezdil, seděl a říkal, já to nechci takhle, já to chci jinak. To jsem teďka chtěla říct, že na tom je to nejvtipnější, že to je celý taková... Že on vlastně zradil ty voliče úplně. Že ty lidi, co tam sedí, já taky nechci jmenovat, ale když tam paní sedí a jako nelíbí se jí ta Evropská unie, tak ona ani vlastně nemá tu schopnost to takzvaně rozložit zevnitř jako tajná agentka pobírající eura, protože na to ani nemá výbavu základní intelektuální, natož pak, co se týče jejího vzdělání nebo jazykové vybavenosti. To je ještě další, to je ještě další problém. To je fascinující. Takže proto jsem ráda, že zrovna jste tady vy dva, kteří tím disponujete a taky chápete určitý podíl zodpovědnosti. To je stejně jako jsou debaty o NATO, o členství v NATO, tak stejně tak v Evropské unii, že to, že jsem někde v bezpečí, takzvaně neznamená, že budu jenom toho využívat a nebudu přispívat. Že jedno je přispívat a druhý ještě z toho odvádět. A tady to byl úplně extrém. A právě proto vy se ocitáte na kandidátce do Evropského parlamentu. Ještě jednou říkám, volby 7. a 8. června v České republice. Nezapomínejte. No, dobrý. Tak jsme pokecali a teď co teda tam předvedete? Jako v tom Evropském parlamentu nebo na té kandidátce? Počkejte, ale tak začneme tou kandidátku, protože dneska my točíme dopoledne ve čtvrtek 7. března, to znamená, že mám za 9 dní narozeniny a taky to znamená, že tedy přesně za x měsíců, který teďka nespočítám, je ten první volební den, ale vy budete oznamovat kandidátku, já vím, že teďka ještě nemůžete asi všecko mě říct, protože nejsem důvěryhodná osoba, mám je tady. Ale něco k ní říct můžete, k té kandidátce. Tak já začnu těma obecnýma asi nějakýma. Ne? No tak neměli jsme to jednoduchý. Honza tomu věnoval strašně moc času, protože jsme měli spoustu požadavků na kolegy, kteří budou na kandidátce. A myslím, že se podařilo to, že ta kandidátka bude velmi vyvážená, bude velmi mladá, bude široce rozkročená po celé České republice. A hlavně teda, co já považuji za největší výhodu, že my jsme v tom kolektivu těch lidí byli několikrát. Všichni známe své vlastní názory a názory těch druhých a já musím říct, že se vlastně všichni shodujeme. Hodnotově v tom směřování, co chceme od Evropské unie. No a asi je to i tak, jako že jsme si všichni řekli,
že se vůbec nebojíme kroužkování. To je dobrá zpráva. To zní až trošku, hele, to zní až trošku utopisticky teda. No my jsme trochu idealisti. Idealista. Jo, a já bych ale přeskočil ještě úplně o rok zpátky, protože to bylo pro mě klíčový, když jsme se touhle dobu poprvé potkali a začali se bavit o tom, jako jak vidíme Evropskou unii a jestli náhodou tam není dost jako společných vazeb. A trvalo to dlouho, jako Danuše byla velice opatrná, než jsme se jako shodli na nějaký možnosti spolupráce, ale z toho původního takový jako řeknu až pragmatického nápadu, pojďme se spojit s Danuší, prošla těma prezidentskýma volbama určitě toho, to je naplněné energiema, tak se pojďme vrhnout jako do dalších voleb, tak to přerostlo jako do té osobní roviny a úplného klidu v tom, že se nemusíme ladit před rozhovorama, protože prostě ve finále ty názory jako... Můžu potvrdit. Protože ty názory se ve finále jako potkávají, že jsme nemuseli se debatovat složitě nad programem, ani nad tou kandidátkou, protože prostě když jeden přišel s nápadem, tak druhý jeho někdy si ho musel nechat vysvětlit, ale prostě říkal, jo, to dává logiku, že jako to je racionální přístup, že to není takový jako emoční výbuchy, ale že to je prostě něco, co jsme si jako posadili a řekli, fakt to funguje. A z toho pragmatického uvažování to přišlo do normální jako úplně standardní spolupráce. A z toho třeba mám velkou radost. A bez toho, aniž by na začátku ten srpen jsme si skutečně podali ruku a že do toho jdeme společně, tak by se mě i ta kandidátka třeba dávala dohromady hůř. A protože to bylo z regionů, samozřejmě jsme požádali, jak nám regiony řeknou, koho by tam vyslali, protože pro mě přišlo hrozně důležitý, aby tam regiony měly zastoupení. Aby to nebyla jenom kandidátka postavená, řekněme, jako z nějakých jednoho místa, jednoho typu lidí, jednoho fungování. Prostě privilegovaných. No. Toho jsem se snažil vyhnout, ale vy jste to vycítila, proto jste to řekla za mě, že? Děkuju, pomohla jste mi. Ale aby to nebyl takový ten z toho stranického sekretariátu postavená kandidátka zasloužilých straníků, který si prostě odseděli něco, pak odvařili kafe, pak možná i chlebíčky se naučili dělat a nakonec se ocitli na kandidátce. Takhle ta kandidátka prostě není. Je to tým Evropy, kde ty lidi, zároveň jsme všichni ve shodě, že těch 28 lidí, jako jejich mise nekončí tím, že proběhnou volby do Evropského parlamentu, část tam odejde do jako poslanců a část se rozpustí. Ne, ty lidi tady zůstávají a bude to takový tým starostů pro Evropu, který bude v těch regionech jako pořádat setkání, informovat o evropských tématech. A to mně přijde hrozně důležitý, že to prostě je skupina lidí, která má stejný zájem, má stejný hodnoty, sdílí tu euforii a vrhá se do toho. To je jenom pro ně poziční věc nebo nějaká. Čistě kariérní. Ano, to říct, že my jsme ty regiony všechny objeli na podzim, takže jsme s těmi kandidáty mluvili u nich doma, v těch regionech, což bylo taky poměrně důležité, protože jsme se dozvěděli, kde, jaké problémy v těch jednotlivých regionech jsou, co se jim daří, co se jim nedaří. No a jako bonus bych řekla v těch evropských volbách pro ty kandidáty je, že jsme jasně na začátku řekli, že se s námi můžou fotit a můžou to dávat všude. Na sociální sítě a i na billboardy, že jo? Já musím říct, že děkuji vám za vaše skvělé odpovědi. Musím říct, že se mi líbí, jak to poctivě všechno a to myslím smrtelně vážně. Já to budu brát jako lichotku, protože jsem herečka, jsem splachovací, ale... Já už jsem v křeči, můžete pokračovat. To bych nezdůrazňovala tu herečku před někým z Brna, je to nebezpečný. No šagal, my jsme obě z Brna. No právě a mě hnedka napadlo... To ono, já, takže bych to nezdůrazňovala. Vás to napadlo, že s tím dlouhým E, že? No právě, ano, protože to jenom mají deformace, když jste z Brna, takže pozor. Katastrofa, já vím. Jinak proto jsem říkala, že dost důležitý, že ne jsou tam jenom lidi prostě takhle z Prágu, ne, tady cvajzlí, ale že jsou tam mají prostě z Lontu a tak, že super, no. Teď jsem vám vůbec nerozuměl, ale možná lepší. Ale tak my tě někdy vezmeme na prigel, až přijedeš. No chodem, já jsem 5 let studoval v Brně, takže já nejsem úplně dodočenej, ale no, tak pravda, že to... Tak jak, že nejsi asimilovaný. No protože já jsem se snažil tam být co nejmíň. Vy jste tak... No to teda musím říct, jako všimáte si, jo, teď jak jste v té Praze, tak jste tady mluvila v tom backstage, tak to je takový to zpívání pražský. Jo. Jak to, že když Pražák přijede na 5 let do Brna, jak to, že takže nejde ne, hantec to? Ne, protože ne, fakt Pražák. Vy jste úplně, vy to, no jak je na to hrdý, že oni říkají, že my máme pro vás Pražák, ale nemáme. Protože já jsem ze Semil, to tak. Že on není z Prahy, on není z Prahy. Z kama jste z těch Semil, nebo do toho? Jaký z těch Semil? No z těch Semil. Jsem zapomněl, že Semily jsou velkoměstno. Já jsem vlastně přiznám, že jsem Semily poznala až díky Honzovi. No. Teda by jsem vlastně vůbec netušila. Danuše, já pro tebe chystám, jako, že tě tam provedu. Je, tak to bude 10 minutovka. Zabere nám to minimálně celý den.
V Semilech celý den, jo. Oh my gosh, jo. Ok. To chci vidět teda, tak to chci vidět natočené, ok. Jo. Kamery pojedu. To je to dlouhý. Když to bude začínat v 6 večer, jako, tak to bude v pohodě. No, že jsme mohli iniciovat referendum, že se měli vystoupit z Evropské unie. Jo, já miluji referendum. A všimli jste si, že v Brně jsem jako nic špatného doteď neřekl. Protože v Praze se o Brně doteď říkalo tolik špatného, že ty k tomu už nemůžeš přispět. Protože Praha jako nemá ráda, že jsme napřed ve všem. No. A to jedno, to nebudeme rozebírat. Takže já se vracím teda do nějaké srozumitelnosti pro širší veřejnost. A mám tady napsanou otázku. Budou tam ženy, mladí lidé? Danuše, budou tam. Takhle, my jsme mladí, tady aj my. Já bych byla opatrná s tím, kdo je. Mělo by se napsat mladší, maximálně, jo? Jenom chci říct. Jo. A tak, a teď se ptám, kandidátka. Zastoupení žen, mužů. K té kandidátce, teda jestli tam jsou ženy. Jsou. Jestli tam jsou mladí, jsou. Průměrný věk kandidátky, dneska jsme dopočítali, je 37 let. 37 a půl, což si myslím, že tak jako je takový rozumný už zkušenost, zároveň jako dosažená odbornost a ještě taková dlouhodobá vize jako toho, co v Bruselu dělat, a není to věc, jako že to je ta poslední důchodová štace, což mnohdy tak jako bylo říkaný, když někdo už jako prostě se nemá šanci tady u nás, tak ho uklidíme. Je teda jediná na tom negativní věc, a to je ta, že jsme nad věkovým průměrem. My dva. Ale zase na to nevypadáte, takže... Ale bylo to náročné nás tam udržet jako na těch místech, a povídal jsem to, dělal jsem právě, to, co jsem mohl. Vy jste tady právě říkal, jako, že jsme mladí, já jsem právě spíš chtěla říct, že jako hrajeme tu roli těch seniorů. To. No jo, ale s extrémně mladýma lidma. Pozor, jak je starý. Opíráme se o ně. 21 let. Má nejmladší kandidát. V první desítce je 24 nebo 25 je v první desítce jednomu. A oni na nich je úplně skvělý, že oni přemýšlí úplně jinak. Věci, kterými bereme, jako, že jsou něčím zvláštní a že jsou jako výjimečný, tak oni už berou úplně samozřejmě. Pohled jejich na Evropskou unii je pro mě úplně jako nebe a dody. Oni vůbec o ní neuvažují, že je nějaká alternativa nebo že je něco jiného. Prostě oni jsou Evropani a nejsou ty hranice u Aše nebo na Dolním dvořišti. Prostě to je prostor, v kterým žijou a kterým si dovedou představit, že budou fungovat. To si myslím, ale že je obrovský výsledek Erasmu. Že to je něco, co prostě to nejvíc mění společnost. I proto jsme se bavili o tom, že bychom Erasmus co možná natlačili i na střední školy a i na nematuritní obory. Jak, protože tam je hrozně důležité, aby lidi poznali to, že... Jak dobře se nám tady žije. Jak se nám dobře žije. A zároveň měli ty možnosti, proč by jako řemeslníci šikovní nemohli jazykově vybavení z příhraničních oblastí, kde často jako tu Evropu vidí jako složitou v tom, že vidí ty rozdíly, proč by nemohli přejíždět legálně, funkčně, říkat si o práci. To prospěje vlastně obou stranám hranic. A ty propasti na hranicích, které nám tady uměle vybudovali komunisti, bohužel ještě mnohdy jsou. A tímhle se můžou vyrovnávat. Takže to je třeba věc, o které jsme si řekli, že určitě půjdeme. A že to je věc, kterou fakt jako ty mladí v sobě mají. A oni mají i jiný požadavky, mně přijde od té Evropy, jakože oni to berou tak vyladíme jí. To jsem chtěla říct, jo, že my, když jsme se s nimi setkávali, tak jako jasně viditelný a je ten hlavní atribut toho mládí. Jo. A ta odvaha, ta neodlučenost tím životem, že oni neví, co je jakoby čeká, když budou prosazovat některé věci. Takže třeba naše generace už by věděla, co bude na konci, oni to neví. Takže o to větší odvahu a energii oni těm tématům věnují, jedou do toho prostě naplno. Mně se to strašně líbí a mám takový jakoby pocit, že to vlastně chybí jako obecně tím, jak naše společnost těm mladým nedává moc příležitosti, tak to jakoby chybí v tom našem českým rybníčku, jo, že je takové jakoby zatuchlej, že vlastně my jako všichni furt chceme to stejný, hlavně aby se toho moc neměnilo. A přitom oni by chtěli jiný věci nový, a mají na jako jinou perspektivu, jak se na ty věci dívají. Takže jsme si řekli, že jim prostě dáme příležitost, protože si myslíme, že je potřeba tady toto změnit a že to pomůže velmi. A nejenom prosazovat jakoby věci v Evropské unii,
ale pomůže to strašně české společnosti, protože ano. oni vlastně rozvíří ty stojatý zatuchlý vody, které tady v té naší společnosti máme, protože tomu mládí nedáme příležitost. Já se tak jako hlásím o slovo, že jsem ten pamětník a mě vždycky vytanou to, co se někdy stalo. Já jsem v 27 letech se stal starostou toho krásného města, vy říkáte velkoměsta, podepsal bych jako Semil. My tomu říkali metropole, protože pole už jsme měli a jeden z našich kandidátů tam chtěl vybudovat metro, pak už by to bylo úplně jako kompletně. Ale to jsem odbočil. Jenom já jsem v těch 27 letech, když jsem se stal starostou, tak já jsem hromadu věcí udělal prostě, protože jsem nevěděl, že nejdou. Já jsem nevěděl, že to nefunguje, tak to nakonec fungovalo. To samý ve sněmovně. Já tam přišel a řekli, no je potřeba zregulovat hazard. Všichni zkušení říkali, ty jsou tak silný a mají takový fondy jako těch svých daní na dobro, co oni neplatili daně, že jo. Říkám, to nejde přetlačit. Já jsem říkal, proč by nešlo? Pět. A šlo to. A to jsou věci, které, když nevíte, že něco nejde, tak to prostě uděláte. A to je vlastnost mladých. A já jsem trošku jako se přiznám, já už mnohdy mám pocit, že to nepůjde. A ono by to možná šlo, kdybych měl o 10 let míň a nevěděl s tou zkušeností, že to nepůjde, protože mnohdy je to ta výmluva, že vidím, ale to bude tak hrozně těžký a nejistý konec, chci prohrát, no vlastně nechci riskovat prohru, tak radši to ani nezačnu. A to je to, co bych rád přinesl jako trochu jiným, proto jsme i obklopeni ještě mladšími, než jsme my, aby nás v tohle stý... Myslíš mladšími seniory? No a já myslím, že ještě jeden důležitý moment, a ten jsem si zase zažila já jako nejmladší rektorka v České republice, že jakoby ty starší struktury mě jako vůbec nečekají, že by někdo mohl být takovej jakoby kaskadér, že by tady do těch věcí hazard jakoby šel, jo. Takže oni prostě hrozně ty mladý podceňují a říkají se, ale to stejně nemůžou nikdy udělat, protože tohle, jo. A moje zkušenost je ta, že když tam přijde mladý člověk a má odvahu a naseká těch spoustu změn jakoby na tom začátku, tak oni jako, než se všichni jako rozkoukají, že fakt jako to jako jde a to, tak ty změny vážně. Už, přesně, že to myslí vážně, tak ty změny jako už platí, jo. A tohle prostě přesně potřebujeme jako i v domácí politice, nejenom v té evropské, aby jsme tady měli tak jako mladý, odvážný lidi, kteří přesně půjdou do těch témat, o kterých my roky víme a říkáme, jo, to už nejde změnit, protože to politická sebevražda nebo něco. A oni prostě tady tu zkušenost tím nemají, dívají se na to jinak, zkusí to prosadit jinak a já pevně věřím, že to budou schopni prosadit nejenom tady, ale i v Evropské unii. Ale takový to jako, a proč by to nešlo? To mě mnohdy chybí, jako v těch našich jako pracovních skupinách. Rozumím, tak ono to je tak, že obecně těžko se vystupuje z nějaké komfortní zóny. A zvlášť v určitém věku a v určitý pozici, pokud jste v ní dlouho, tak už je to i takový nepříjemný, protože ztrácíte kontrolu, ale je to zase jenom a jenom vaše chyba, protože nejste ochotný otevřít oči, ne vy konkrétně, ale člověk není ochotný otevřít oči a mít všeobecný základní přehled o tom, co se děje. A to mně přijde, že prostě mladí lidi mají daleko širší záběr. Jo. A taky si myslím, že ty starší generace, kteří už mají rádi takový ten klídek a zatuchlo, tak vlastně na jakoukoliv jako změnu, která přichází, tak vždycky reakce nejde. Nejde. A to je slovo, který ta mladá generace nemá, nepoužívá ho, nejde. A to je taky to, kdo nic nedělá, nic neskazí a když se nám něco nepodaří, řekneme za to, že to může ten druhej. To je ten přístup k Evropské unii, prostě omluva vlastní schopnosti tím, že k ní jsem zkazí. Ale vy jste mi krásně nahráli. Tady s tím, že nejde. A to je taková nejčastější věta. Takže budete zpívat? Samozřejmě. To je ta písnička. To nejde. Budete to zpívat, to slovo nejde, neexistuje. Nejde, neexistuje. Kdo to je? Nevím, to mi moje děti Miraj, pořád. Je to Miraj. Jsem to chtěl říct, ale bál jsem se, protože já už jsem na to starý. Já skočil na Mňáze až Djorb a Beatles, ale tak to každý má na své. To zazvoní zase takový přehled, ty mladý nemají. Ale chci říct, že jste mi nahráli, protože to je přesně to, co se tady děje strašně často na domácí půdě. A děje se to, na začátku jsme o tom mluvili, na půdě Evropského parlamentu, že lidi, kteří se tváří jako euroskeptici a tváří se, že k tomu mají důvod a jediný ten důvod je vlastní zisk a populistický prostě nějaký fungování. Tak v čem a jestli to právě v tomhle vy se lišíte? Vy jako kandidáti do Evropského parlamentu. Protože je jasný, že to není dokonalý systém, vy tam taky přijdete a řeknete ne. A bude to všechno, co řeknete, řeknete jenom takhle to nejde, anebo... Co řekneš, Danuše? No tak poučena z předchozích případů toho, jak jsme se za vlády Andreje Babiše chovali v Evropské unii a jak jsme tam
nic nedosáhli, anebo jsme tam dosáhli věci, které se nedaly prakticky aplikovat jenom proto, aby mohl být novinový titulek v novinách. Andrej Babiš prosadil tady toto, ale vlastně to bylo úplně k ničemu, protože to Česká republika nikdy nepoužila. Tak myslím, že poučení z těchto případů všichni víme, že takto to nefunguje vyjednávání a že chce-li někdo něco dosáhnout, tak musí říct, ne, tohle nechci, ale chtěl bych, aby to bylo takhle, pojďme o tom návrhu diskutovat a pojďme hledat někoho, kdo to vidí stejně a pojďme to společně prosadit. Mm-hmm. Tak to je přesně to, jak já si představuju, nepředstavuju, ale to je to, jak se chová Francie, Německo, jak se chovají státy, který umí vyjednávat a který umí dosahovat svých cílů v Evropské unii. Mm-hmm. Ono to je spojené s tím, že jsme tam 20 let. Za 2 měsíce to bude 20 let, prostě už jsme dospělí. Že už takový to rošlapávání báboviček a trucování v koutě a říkat, všichni jsou na mě oškliví a tak jsou špatní a nahradit to tím, prostě pojďme se pobavit, dohodnout se na něčem, co i pro nás bude výhodný, i pro tu Českou republiku, nejenom říkat, jako my s vámi vlastně ani nechceme mluvit, protože vy jste ty špatní, my s váma jen chodíme bojovat. To je přeci posun k dospělosti a už je na čase. A to je ten posun od toho euroskepticismu k tomu realismu, který, aby jsme vyvážili ten skepticismus, tak nahazujeme k euforii, což je v tom standardu té reality. Tam na ní směřujeme. Tak já vám moc děkuju, děkuju vám Honzo, děkuju Danuše. Tohle to byl první díl podcastu Euforie, který najdete na všech platformách, na kterých jste zvyklí poslouchat podcasty. A my se na vás budeme těšit zase příště. A jak jinak zakončit tento díl, než naší znělkou. La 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 la. Staráme se o Česku EU a běžte k volbám. To teď dělám na svém Instači.